ladies and gentlemen. Zdravím vás, pány a dámové, já jsem Nikun a vítám vás tu u dalšího pokračování ze hry No One Survive. Než se do toho ale vrhneme, menší reklamní spot. Chceš si vyzkoušet virtuální realitu nebo s přáteli či sourozenci propařit celý víkend ve virtuálním světě, ale nechce se ti kupovat headsety a hry? Tak to pro tebe mám ideální řešení. VR for you. Půjčím na virtuální reality přímo pro tebe. Headsety přivezeme, zaučíme tě a posléze si je zase vyzvedneme. Jediné, co musíš udělat, je zaslat objednávku a už hraješ. Tak neváhej a navštěv vr4u.cz a užij si spoustu nových světů. Také děláme virtuální programy na oslavy narozenin, firmní akce a podobně. Odkaz v popisku videa. Tak, v No One Survive jsme nějakou chvíli teďka nebyli, protože vycházela Raidborn. Natáčel jsem vlastně Konana, ale máme tu teďka novou epizodku. Já vím, že jsem vám sliboval hordu, ale vzhledem k tomu, že je 19. den, 6 hodin ráno a já tu nemám teďka čím moc zabíjet čas, tak se spolu půjdeme, teda vymyslel jsem, že se spolu půjdeme podívat tady do tohohle motelu. Protože spousta z vás mi psalo, že po novém updateu s novýma zombíkama je tahle hra teďka mnohem větší challenge. Tak jsem tady nabral i nějakou munici navíc, abych měl jako dost čím kropit ty nový zombíky. Říkali jste, že psy, ty vybuchující nebo nějaký velcí zombíci tady jsou. Já jsem jako četl, co všechno za zombíky tady je. Jedu správným směrem. Ale ještě jsem to nehrál, jo, takže pro mě to bude úplně novinka. Takže si tam zajedeme, takže tahle epizodka bude zase looting. Hlavně se chci podívat po nových zombících, nějakou trošku novou challenge nabrat. A v příští epizodce, která bude pak building, tak už se podíváme na... No už tady vidím, že tady jsou novinky. O, velký kámoš vybuchující, wow. Pes pejskové, tyjo. I to město dost ožilo. O, co tady je nějaký velký hovado? Ty vole, ještě dup. Ošíš. Tak to se teďka netěším na ten motel docela. Bude docela seranda. Doufám, že tam nedostaneme náklep. To by byla fakt jako prdel, no. Dostat po budce. Tady do tohohle motelu půjdem. Ono je tu auto. Já zaparkuju tady, no má na silnici. A půjdem to očíhnout. Nejhorší, že já jsem vlastně zdvojnásobil ten počet zombíků. Takže mi to tady budeme mít teďka dvakrát tak těžší. Což bude prdel. Ojojojojoj, kámo. Uklidníme se. Ojojoj. Tyva, jak se zvedne, otočí toho vedu teda. Kolik toho vydržíš? Jo, kolik to bylo? 4 mě zbyly? 8 výstřelů z brokovnice? O, tady už je polda. Zkusíme, jak moc na vás zabírá desert. Kdybych se trefoval, tak by to možná bylo i lepší, že? Dobrý. Koukám, že loot z nich bude ale furt na hovno. Tak jako vždycky. Nic, jdem se tam podívat. První, co nás pozdravilo, byl scroller. A já jsem zvědavý, co nás tu čeká novýho, no. Bam. No tak tady to míření mi nejde. O, krásná hetka. Už vidím, že jde další kámoš. A já mám to smušku, ty vole. Nejsem zvyklý na to mířit. Oh fuck, já si říkám, co oni dělají. Nějaký flusači.
No, naštěstí mi moc neubrali, ale wow. Wow. Ještě ty zvuky, co to dělá. Padá z nich aspoň něco? Antibody. Látka, to stejný co z normálních zombíků. Haló? Tak nějaký novinky jsme tu potkali. Tady k tomu se nedá dostat. To je náš pan policajt. Wow. Kámo, hele, zase to uklidní s tím parkourem. Nebudem si tu hrát na tadyho, ne? Přeby. No. Ta muška tam ještě je. To jako... Ne, že ne. Hele, hasič. Ne, to je z ten... Co ze stavby. Pak, paráda. Abych neměl tolik plítvat tady s tou municí, že? Bereme AKčko. Bereme AKčko. Ježíš, looting, tyhle, tady jak jsem dlouho nelootil. Tak to je, to bude zase sranda. To berem. Malá láhev paliva, to asi nemá cenu pro mě. Momentálně. Jo. Jak se tady, jo takhle. Jsem pak úplně všechno zapomněl, tyhle, že tady to chvilku nehraje. Zase to uklidníme tady, hoši. Já jsem to tady přišel jako... vyřídit všechno v klidu. Tak co, co pak máme tady? Tady jsem ještě nikdy nelootil, jo, by the way. Ani v offu. Najdem tu něco na zemi? Najdem tu něco na zemi. Něco, co se dá rovnou sníst. A bodky. Ty si nechte, to nechci. Ještě něco? Nikdy. O, kufříky. Ty vole, to je, jak to člověk fakt jako chvilku stačí, to já nevím, kdy jsem to natáčel naposled. My jsme hlavně měli takový jako epizody, které nebyly od tady tomhle, no, protože jsme byli vlastně v tom dole. Pak to bylo jenom vylepšování naší báze. Tady je to trošku zagrybaný, jak tak koukám. Takže vlastně ta hra, takže jsme to nehráli tak, jak jsme byli zvyklí. Já nevím, jak to tady projít. Inteligentně. Asi začneme dole, že jo? To bude nejchytřejší. Otázkou, jestli to vůbec projdeme celý. Tak. Hej, jako... Uno momento. Tak, jsem zpět. Ale... Nevím, podivně se to laguje. Jsem zkoumal jako čím to je a nemám tušení. Nemám sebe menší tušení, čím se to gribe. Dokonce, ooo. Lepší elektronika. Nice. To mám na těch autičkách hrát, když mi to dají. Když mi dodají trošku lepší elektroniky. Vojenský batoh, ty. Takový loot by se hodil nováčku v nejmě. Takovýmu pokročilýmu pardálovi tady. Těším se ale na hord, na hordu. Jsem jako nesmírně zvědav. Ty ale tak... proč mi přijde, že to město uprostřed mapy s tou policejní stanicí je nejživější město in-game? Že jako když to vememe na zombíky. Nejenom město, ale nejživější místo in-game. Že to mně přijde, že prostě těch zombíků je fakt úplná raketa. Že jako tady si vemete, že já jsem jako zdvojnásobil počet zombies. A oni tady jako stále nejsou. Jsem tady čekal jako, že právě tady už budu mít nový. Nechápu, proč se to zavřelo. Jakože už tu budu mít nový zombáky, ono hovno. Jako měl jsem tu ty dva splitry,
Spitris, já nevím, jak se jim říká. Já jim říkám Spitris, protože flušou, že jo. Spitting. Takže, ale to je tak všecko, že jo. Jenom v tom městě jsme potkali jako toho velkýho, vybuchujícího. A nevím, takový chudý to tady je. Každopádně lidičky, jestli máte problém s lootěním na začátku hry, tak tady to nevypadá jako nějak těžká oblast až na toho crawlera. Jakože nemyslím úplně začátečnickou, abyste semka naběhli jako s těma dřevěnýma kopýma, ale když semka naběhnete jako s nějakýma prvníma pistolkama, tak tady ten loot máte úplně v pohodě. Stačí prakticky brokovnice s jedním zásobníkem, pak klidně sedmičku toho deserta a náboj do deserta, čau. Většinu zombíku tady zvládnete i umílíčkovat. Já už samozřejmě mílí nepoužívám, že jo, proč, když mám nábojů jak nasraných. Ale jako slabá tahle lokace, slabá. Ale tak nějak jsem říkal, že bych v rámci naší série chtěl jako projít všechny lokace, abyste je za prvý viděli. A za druhý je to takový ty secret achievementy, co si člověk dává sám sobě. Což já mám třeba tu lokaci celou tu sadu těch knížek, že jo, co jsem se sbíral. Tak to je takový secret achievement, co člověk má jako spíš pro sebe, než že by jako zatím něco hledal. Nebo že by to mělo nějaký hlubší význam. No ale já teoreticky přemýšlím, že jsem s tím autem vědu, abych tady měl blízko bagly. Jelikož už jsme to tady stejně vystříleli, tak není potřeba řešit to, že budeme dělat hluk. Aspoň budu mít bagly po ruce. A když už se máme ten vjezd možný, tak proč toho nezneužít? Easy, ne? Vezmeme sapík do ruky a nejdem se podívat, co je v těchto dveřích, páč nejdu otevřít. Tady něco na zemi. Další jídlo. Tak nažerem se. Napijem se. Nice. A jdem se podívat, co tu máme. Nic. OK. To mám pocit, že to první patro bude vyřešený hodně rychle. Nice. Spodní šuplíček. Jo, to je to, co jsem chtěl. Takhle. Ja. Vrchní šuplík nejde. Tady budou jenom kraviny. Když už tu něco bude. Píťo, zrcadla nefungují pořádně. Tady nic nenajdem. Chcou postele. Nějaká munice? Časopis. Do obchodu. Na prodání. Aby jsme mohli koupit další soláry, že jo? Protože to prostě chcete. Navíc potřebujeme asi udělat pak ještě jeden solární elektrárnu pro naši hordbázi. Protože nevím, jestli to jedna bude zvládat tahat, nebo nabít tak, aby jsme zvládli zimu. Takže přemýšlím, že tam možná budu muset teďka i přes zimu hodit i nějaký normální generátor. Ale uvidíme, jak na tom budou baterky. Každopádně to bude chtít ještě druhou solární určitě. Pro naši normální bázi taky chci ještě udělat minimálně jednu solárku, ale tam to možná budou i dvě. Protože já bych jako chtěl jít na energii, do které nebudu muset investovat. Paliva. Nebo prostě vůbec jako řešit tu energii, že jo. Chci říct, že to bude čistá energie, ale jo, to se dá použít v obchodě. Ale už jsem dostal i komentáře o tom, jaký jsou samozřejmě studie. Všude možně o tom, vytvořit solár nebo baterku prostě ničí životní prostředí
víc než jezdit naftovým autem a bla, bla, bla. Takže už nebudu říkat, že je to čistá energie, ale už budu říkat, že je to obnovitelná, je to obnovitelný zdroj energie. Prakticky neomezený, ten kufřík se dal prohledat, že? A bylo v něm úplný hovno, do koupelny ani nemá cenu chodit. Tady se na zemi válí pití. Já tady zas minu lootu, tyjo, jak nejsem zvyklý lootit. Tak tady se bude válet po zemi věcí, které já minu. Jo, každopádně obnovitelný zdroj energie, já si to, jak to můžu nazvat, tak aby mě nikdo z vás nezhejtil. Ale mám to tak nejradši, no, když můžu fungovat na energii, na kterou se můžu spolehnout. A funguje mi celou dobu bez toho, než bych se o ní staral. Samozřejmě v naší bázi máme tam ten přístřešek, kde máme všechny zdroje energie, o který se musíme ale starat. Každopádně máme je tam pro případ nouze. Nice, konečně nějaký aspoň trošku chytrý, chytlavý loot. Tady se na zemi válí oblečení. Tady na posteli konzerva. Nechcu. Nechcu. Takže tak. Takže vlastně jako naše báze je energeticky. O naší bázi je energeticky dost postaraný. Počkej, já si vyhážu tady tuhle semka, to bude chytřejší. Nevadí, že tady teďka nebudu mít zapráskaný tohle. Každopádně tohle vyhodím. Tohle nasadím. Tohle nahodím. Teďka si to tady jenom vyhodím, protože jsem to tady... Jo, aha. Nemám to chytře, dívej. Ta munice mi tady zavazí. Tohle vyhodím, tohle posunu sem. Tohle nahodím, abych věděl, že je tam zapráskaný. A běžíme. Tady jsem něco nechal. Ale teď kde? Ne, tady v těch krabicích to bylo. Yes, to chci. Nástroje, to se hodí. Ty dveře nejdu žádný otevřít. Ne, takže jenom do otevřených můžeme. No, kde jsem to skončil? No, každopádně naše báze je jako energeticky už na tom dobře, ale chci, aby byla víc taková, že se o ní nebudu starat. Už se opakuju, že? No jo, no. Chvilku to netočíte a melete hovna. Ale ještě máme co dělat, protože nemáme odemčený všechny vlastně technologie. A spousta z vás se na určitý technologie těší. Vím, že tam někdo psal na ty krmný kotce. Já bych chtěl i ten úl, sud vína, tak tomu bych se taky chtěl dostat. Jo, pak tu máme ještě palivo. Pardon, elektrický šicí stroj, farmaceutickou laboratoř, no, sprchu si doma udělat, naučit se všechny ostatní nástroje, samostatně si moc vydělávat, samostatně si moc vyrábět munici, osvětlení domů zavést, jo, ale s tím vlastně spočívá to, že já chci, aby ten barák fungoval dost samostatně světelně. No, ale i to tam budeme mít prostě, no. Ještě osvětlení baráčku, aby nám to za tmy hezky fungovalo a nemuseli jsme furt zesvětlovat v obrazovku. V momentech, kdy jsme třeba doma. Aby to bylo víc takový real. A nejenom tak. Nice, attachmenty. Hodí se. Když už máme všeho tunu, tak se to hodí. Ale ještě chci pak vyzkoušet další zbraně, nejenom AKáčko. Ještě ty snipy bych chtěl taky vyzkoušet. To se bude hodit hlavně na ty nový zombáky. Střílet pěkně z dálky. Jinak samozřejmě budu moc rád, když se mi do komentářů vyjádříte, co byste v této sérii chtěli ještě vidět. Jako já mám nějaký svoje plány samozřejmě. Což i víte, že jo, třeba ta báze, že už chci celou obestavět tím kovovým plotem, takže to prostě... Doma se nám teďka přepíkají hezky suroviny na to, který budeme potřebovat. Hordbázi musíme taky ještě zdokonalit, že jo. Taky těma kovovýma plotama a dalšíma maličkostma.
Takže jako máme toho ještě dost, co se i stavění týče. Máme tu samozřejmě i dost nevylučených oblastí, protože my jsme byli vlastně tady spolu. Jsme viděli tohle. Viděli jsme letiště, viděli jsme tohle, viděli jsme tuhle oblast. Kde jsme ještě byli? Tady jsme byli, že jo, to vím. Tady to pro nás bylo úplně opuštěný. myslím, že tady jsme byli. Jo, byli jsme tady, ne? Tady to je ta stavba, to, kde jsme nabírali uhlí a tak podobně. Tady je ta vojenská základna, tady už jsme byli v rámci restartu. Tady už jde vidět, že mám postýlku, že jo? Stejně jako tady máme postel. Jo, ale ještě nám zbývá, vlastně tady je velká lokace. Tohle je taky malý městečko, to je něco, jak máme tady, prostě je to taky miniaturní. Ale tahle velká lokace, tohle místečko bych si chtěl projít. A pak tady máme velký město. A pak takovýhle maličkosti. Tady si ještě taky v rámci ještě lootu ukážeme ty místa. A jinak jako samozřejmě na mapě jsou ještě i malinký místa, jo. Tady máte crash site, letadla a takovýhle, takže je tady toho jako dost ještě maličkostí, ale zase abych jeden díl dělal jenom o tom, jak se budeme hledat v lese letadlo. To mi přijde jako trošku hloupost. A samozřejmě taky víte, že já nemám čas na to ty videa úplně perfektně prostříhávat. A co pak je tady na zemi? Tady je docela dost žrádla. Poválených. V koupelně na zemi vedle bot. To bude mňamka. Co je tady? Čapka. Jo. Ale moc rád budu, když mi i vy, jelikož spousta z vás tu hru hraje teďka v úvozovkách díky mně, když to řeknu blbě, že hodně lidí z vás mi psalo, že jste si hru díky mně pořídili, že na ní teďka taky závislačíte a tak, tak bych byl rád, co byste rádi viděli. Jo, třeba i co se třeba stavění týče, když budete mít nějaký nápad na to, co bychom mohli postavit, tak já se nebudu bránit žádnému z takových nápadů. Jo. Takže když byste chtěli něco vidět, nějakou special stavbu pro něco, pro nějaký účel nebo tak, tak napište mi všechno do komentářů. Každou kravinku, kterou vás napadne, že bychom tu mohli ještě dělat. Jo, já samozřejmě, jak říkám, pojedu podle svých nápadů, co ještě já chci dělat. Ale uvítám i, nebo co uvítám, jako rád natočím i to, co byste vy nějak primárně chtěli vidět v rámci in-gameu. Takže neváhejte a pište. Já jsem hlavně za každý koment fakt nesmírně rád. To můžete vidět, že já fakt na každý komentář odpovím, ať už je kladnej, záporný, protože konstruktivní kritika je prostě top. Takže na každý komentář odpovídám. Takže pište lidičky, pište si o to, o co máte zájem samozřejmě. Protože to je jeden z primárních účelů tohoto kanálu, a to je udržet vás tu a tvořit něco, co vás baví. Jo, tady bylo žrádlo, no, někde, ne? Jo. Jsem to říkal, že jsem ho tu viděl. Budeme mít aspoň nějaký zásoby jídla. Doma se nám leccos i kazí. Ale zkažený jídlo taky je dobrý, protože z toho můžeme vytvářet samozřejmě léky. Takže brát jídlo, vždycky berte jídlo. Když už máte kam ho narvat, tak berte jídlo. Tak. Prohledáme ještě šuplíky. Tady vidím na zemi konzervu. Gimme, gimme. Ale je to tady slabý. V šuplíkách je plný prd. A to úplný, myslím, jako fakt úplný prd. Tady taky. No, v oblečení žádný. Kdyby tady člověk aspoň našel, já nevím, munici. Nebo kotel na posteli. Jak tady ten kotlík. Prostě, what the fuck. Toto fakt nemáte žádný dobrý loot. Ne, nějakou munici v kufru nikdo si nenechal. A co tady máte, ty vole, stojan na oblečení a kufry, nebo vozík na oblečení a kufry, ty vole, jak z nějakého pětihvězdičkovýho hotelu. Takým zapadlým hotelu. Tak to jo, ty vole.
To je tak, když si z toho chcete udělat fancy podnik. Z takýho zapadákova. Kam vám skoro nikdo nechodí. Jako ten motel musel být opuštěný, vzhledem k tomu, kolik zombíků tady je oproti tomu městu. Tak to tady asi jako moc nefičákovalo, jako že by semka se lidi hrnuli za přespáním. A přitom jako tady máte bazén, že jo? Který motel to má, tyhle? Moc motelů jako neznám, co by mělo prostě svůj vlastní bazénost někde. A stejné je tu úplný prd. Ale tak jako poznali jsme nový zombíky. A já si myslím, že ještě poznáme, protože v tom městě, takovým tom velkým, co je vpravo, jak jsem ukazoval, tak tam jich bude. Tam si myslím, že jako bude o novou sadu zombies dost postaráno, takže tam se budeme muset hodně vybavit na to, že si jich zastřílíme. Teda doufám. Proto je to jedna z míst, který si šetřím na pozdější fázi hry, protože si myslím, že tady ty, že No One Survive funguje se zombíkama ve stylu, že to má svůj koeficient, po kterým to stoupá. Že čím díl jste ve hře, co znamená, že čím další den máte, jako čím víc dní ve hře jste, tím těžší zombíci, teda tím těžší zombíci, tím víc zombíků se spawnuje v lokacích, tím víc zombíků na vás jde vlastně hordama. A tak, takže já si myslím, že čím později budeme ve hře, teďka už bychom byli vlastně v 60. dnu cca, ne, nebo v 50. Už 10 dní jsem musel dohánět to, co jsme nahrabali v těch 40 dnech v základním let's play, že jo. Takže teďka bychom byli v 50. dnu, to už by na tom byli zombíci dost jinak. Ale to je to fakt jako nůďo. Úspěšně uloženo, super. 27 minut, to bude 30-minutková epizoda za cca, na to, že jsem řekl, že to budu zkracovat na 20. Ale aspoň to projdem celý a nebudu to skipovat tak jako některý fáze hry, který natáčím, nebo jsem natáčel předtím, že jo, když jsme... Nemůžu si tu kytaru vzít, škoda. Tak, jak to tam tak leží, jak to vypadá jako loot. No v některých fázích hry, kdy jsme skončili v půlce lootingu, já jsem si to pak dolootil solo, protože tam toho prostě bylo moc. Bych mohl něco sníst. Ale vidět, že ty věci se tady nějakou dobu válí, ty jo. Když si máme to, že mají 15, 35, 20 dnů. My jsme ve 20. dnu, oni se tady fakt jako naspawnovali. Wow. Tak to je kruci. Někteří se spawnuli až teď, ale někteří jsou tady spawnutí už od začátku hry. Jo, to jsou ty... chápu, to jsou ty na zemi. Ty, co se spawnou v inventářích, jako tady těch skříní, šuplíků a podobně, tak to jsou ty, co se... Wow. Zase to laguje. Jsem zaběhal zase někam, kde se něco spawnuje nebo něco. No každopádně, abych to řekl, tak ti, co se spawnují tady v těch šuplíkách, tak ty se spawnují vlastně v momentě, kdy vy to vylutíte. Jo, ten... to, co je v té beně, tak ten neví ani sama hra, dokud to neotevřete, tu bennu. Takhle to tady funguje. Mně už se nikam nevleze ani píťo, jo? Vleze. Já se chci ještě podívat, jestli tady je něco jako vzrušujícího. Použijeme to, aby se neřeklo. Uvázal jsem se jen tak z hecu prostě, kámo. No nic lidičky. Nic moc motel. Jako čekal jsem tady toho, od toho trošičku víc. Každopádně doufám, že se vám tahle epizodka líbila, pokud ano, nezapomeňte dát like, pokud chcete vidět další moje videjka, které vycházejí na denní bázi, nezapomeňte dát odběr a napište mi nějakou konstruktivní kritiku do komentářů, protože ta se vždycky hodí společně s tím, co byste chtěli vidět třeba v rámci téhle série nebo Konana, který teďka bude vycházet společně s No One Survive. No a my se uvidíme u další epizody. Čau čau!